Koukal to letí. Ne, ty krabice z něj vypadávají. O můj bože. O můj bože. On je prostě syklý a stojí na místě a čumí. Podívej. Počkej, on čel jako... Hej, počkej, až to ti nekončí v 7. Já nechci na to kliknout. Olivie! Kde je Olivie? Olivie, check out! Tak jo, mohy, tyjo, konečně jsme došli, 3hodinová štracha do tady z toho chip shopu je, říkám, docela overkill, podle mě. Ty jo, hele, koukej na naše bodyguardy tady. Je Albert. Kde je Albert? Tak, kámo, já jsem si myslel, že jsi Albert, o můj bože. Hej, ty prostě... Ty prostě tam vypadáš jako Albert. Bacha na ten kaktus. Kámo jo, no, co když se, jako ještě žije takhle daleko, to se aspoň o něj nebodnu. Bych byl jak v Minecraftu. No, je noc, měsíc hezky. Kámo, jak ten měsíc jede, ne? Podívej. Kámo, venku začala na mé bouře, takže podle mě úplně ideální.